Půlnoční zaspívá zpěvák, kterého nám doporučila nadace Českého rozhlasu Světluška. Je mu teprve 13 let, chodí do školy Jaroslava Ješka pro zrakově postižené na Hradčanech. A dámy a pánové, já pro něj dojdu, vy mu zatleskáte, já ho rád doprovodím k mikrofonu, přesně řečeno přivedu ho s mikrofonem, a je to Martin Zita. Martine, přesně tady je tvé místo. Pane dirigente, jdeme na to. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti nechal jsem ve městě. Slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje. Na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Haleluja, haleluja. Beránku náš na nebesích, stůj při nás, až přijde tma. Haleluja. Kostele, hvězdy nade mnou, z kříže zbyl jenom stín, ale přesto slyším. Haleluja, haleluja. Hallelujah.